Ne, a nyní na 2,5 minuty pan kolega David. Vážený pane předsedající, vážení přítomní, prožil jsem polovinu života v takzvaném reálném socialismu. V něm fungovala reálná cenzura, potlačování a stíhání lidí, kteří vyjadřovali jiný než schválený názor. Oficiálně systém sám sebe nazýval socialistická demokracie. Koloval vtip, že mezi demokracií a socialistickou demokracií je asi takový rozdíl jako mezi kazajkou a svěrací kazajkou. Anglicky jacket and straitjacket. Jedno z hlavních hesel po takzvané sametové revoluci v Československu bylo heslo Chceme demokracii bez přívlastků. A nově zvolená předsedkyně tohoto parlamentu připomínala našeho bývalého prezidenta Václava Havla. Uplynulo 30 let a tento parlament, který tak ostře kritizuje totalitní režimy, prosazuje zavedení cenzury. Dnes odpoledne jedna z poslankyň použila pojem v té souvislosti moderní demokracie. Je to nová varianta socialistické demokracie s potlačením základního demokratického práva svobody projevu. Přijde o boj za lidská práva proti nenávistným projevům a dezinformacím. Ale málo kdy jsem zaznamenal tolik nenávisti a dezinformací jako od zdejších bojovníků za lidská práva, kteří racionalitu nahrazují ideologií a fanatickými hesly. Moderní technika umožňuje svobodnou výměnu informací a názorů na sociálních sítích, ale to asi vadí. Nová totalita chce monopol na vlastní dezinformace, lhaní a prosazování bizarních názorů. Cenzuře se říká moderování obsahu a odvolání prakticky není možné. Demokrat musí strpět jiný názor a nepříjemnou informaci. Proti podvodům, ponižování a šíření poplašných zpráv máme zákony a k souzení soudy. Cenzura je v demokracii nepřípustná, ať ji provádí stát, poskytovatelé digitálních služeb nebo dokonce neziskové organizace, jak se navrhuje. Těmto se říká důvěryhodný oznamovatel. Každá totalita chce mít monopol na ovlivňování vědomí lidí, tak jako totalita, kterou budujete. Chováte se snášenlivě jako církevní inkvizice, která upálila rektora Pražské univerzity Jana Husa za kritiku nemravnosti církve, což by se dnes hodnotilo jako šíření nenávisti ke skupině osob, nebo Jordana Bruna za dezinformace o pohybu planet. Doufám, že upalovat zatím nebudete, ale už se pokutuje, soudně trestá, vyhazuje z práce jako za socialistické demokracie. V Evropském parlamentu vyhlašujete kordon sanitár. Vaše tu... Vielen Dank, kolege David, folgt für einen...